Dobré ráno, dámy a pánové, já vás zde vítám. Vítám vás na půdě Poslanecké sněmovny České republiky, které tímto děkuji jak za poskytnutí prostor, tak za spolupořádání tohoto našeho semináře. Dnes jsme se tu sešli na semináři společnosti o svobodě projevu, abychom vlastně si podiskutovali právě o obraně svobody projevu a svobodě slova. A sešli jsme se tu právě díky Poslanecké sněmovně a díky poslancům, a to konkrétně těm, co tu ještě nejsou, protože přijdou až na panelovou diskuzi, protože tento seminář pořádáme pod záštitou pana Patrika Nachera z Hnutí ANO a pana poslance Jana Skopečka z Občanské demokratické strany. Tímto jim určitě děkujeme a my je tady přivítáme potom s dalšími poslanci, jejichž vlastně jmenovky vidíte za mnou v druhé části toho našeho semináře, kdy se jim bude věnovat naše vážená členka poradního sboru Martina Kociánová, která je bude zpovídat v panelové diskuzi. Pojďme se tedy říct, jak to vlastně bude probíhat. Tady po tom mém úvodu já dám slovo mým kolegům ze Společnosti pro obranu svobody projevu, přičemž každý bude mít asi 5- až 10-minutový projev, kdy vám vlastně představíme sami sebe, naše plány, to, co už máme za sebou, a po každém našem projevu bude prostor pro vaše otázky. Ty otázky budou fungovat tak, že já vás budu vlastně vyvolávat, abychom se tady nepřeřvávali, takže vás pak poprosím, abychom se klidně jako ve škole hlásili, nebo abyste se vždycky postavili, když nějaký dotaz budete mít. Já na vás ukážu a vy pak vlastně si můžete každý zapnout ten mikrofon, který máte na svých místech, a to konkrétně pravým tlačítkem, a potom pravým tlačítkem ho zase vypnout. A po každém tom projevu bude tedy krátký prostor pro dotazy, které samozřejmě budeme muset nějakým způsobem regulovat a korigovat, protože nemáme úplně příliš času a vlastně ve 12 hodin musíme nejpozději opustit tady tu místnost. Po těch vašich dotazech bude krátká přestávka, kdy samozřejmě máte možnost se občerstvit. Tady za mnou je káva, voda, na druhém stole koláčky. Máte možnost se odskočit, máte možnost tady pohovořit a podebatovat. A po té krátké přestávce už nastane právě panelová diskuze, kterou převezme Martina Kociánová. Já bych asi úplně na začátku, ještě než předám slovo mému kolegovi, velice v krátkosti představila naši společnost, protože to, že tady jste, tak je vlastně znamením, že vám svoboda projevu a slova není lhostejná a že už pravděpodobně o nás něco víte. Takže budu opravdu stručná. Naše Společnost pro obranu svobody projevu vznikla před 3 měsíci a vlastně navázala na iniciativu Stop cenzuře. Ta iniciativa Stop cenzuře vlastně vytvořila petici Stop cenzuře, a to k dnešnímu dni podepsalo 25 tisíc lidí, říkám to správně, 25 tisíc lidí, vlastně možná už i víc, protože některé podpisy tam nejsou potvrzené. Ty podpisy neustále přibývají, ač ta petice už je staršího data, takže na základě toho vlastně víme, že svoboda projevu není opravdu lidem lhostejná, a jsem rád, že jste tady a že tu s námi dneska o svobodě projevu chcete debatovat. Děkujeme za to. No a já už předám slovo právě jednomu ze zakladatelů iniciativy Stop cenzuře, kolegovi Marianu Kechlibarovi, který na začátku pohovoří právě o svobodě projevu. Dobrý den. Já se omlouvám, že nepůjdu k tomu pultíku, ale tam schází jedna důležitá věc pro mě, a to je ta lampička, protože potřebuji vidět na svoje poznámky, a tak snad vám nebude vadit, když to, co jsem si připravil, přednesu odsuť. Ale snad je mě vidět, teda, nebo moji roušku je vidět, tak není to tak strašné. Tak, ten můj příspěvek se jmenuje Globální platformy v kontextu tržní dominance. A je to takové spíš obecnější zamyšlení než sada konkrétních dat. Co? Ještě trochu, jo? Dobrá. Veřejné prostranství, zvané Agora, bylo ve starém Řecku místo, kde se odehrával život obce. Tady se kázalo, křičelo, obchodovalo, tady se vyhlašovaly nové zákony. Svobodný člověk se poznal právě podle toho, že měl na Agoru kdykoliv přístup. Po celou tu dobu platilo, že veřejná prostranství světa jsou opravdu veřejná, patřící danému společenství. Samozřejmě vždycky panoval boj o to, kdo na nich bude mít dominantní vliv, ale vývoj v moderní době pozvolna směřoval směrem ke klasickému liberalismu. A podle jeho principů má každý právo veřejně mluvit, každý má právo jiným naslouchat, každý má právo veřejně organizovat například petice a tak dále.
Stejně tak je důležité to, co klasické liberální systémy nemají rády. Typická je pro ně nedůvěra k roli nějaké veřejné chůvy nebo dozorčího, který by odměňoval jedny účastníky a trestal druhé podle toho, co řeknou. Zkušenost je taková, že taková role svádí k mocenskému zneužití. Obsahují často lidé, kteří se na to zneužití vysloveně těší. Všechny tyto ověřené principy v poslední době oslabují, a to nejenom u nás v České republice. Tendence trestat verbální projevy je silnější než dřív. Začaly vznikat organizace, které si dělají ambici oddělovat pravdu od lží. A to nejenom sami pro sebe, ale jako autorita pro zbytek společnosti. Hesla typu lež není názor, nenávist není názor, jsou brána určitou částí populace vážně. A přímým důsledkem tohoto je zvýšená poptávka po úředních zásazích do výměny myšlenek. No a tady ve středoevropském prostoru máme takové nepříjemné specifikum, že některé formy omezování svobody projevu se berou jako výraz pro západní orientace na mezinárodní scéně. Což je poněkud strašidelné, protože pak už vám nezbývá žádný kulturní a politický okruh, ke kterému by ta takzvaná dobře míněná cenzura nepatřila. Jeden z největších problémů, na který ty moderní formy komunikace narážejí, je ten, že vlastnictví té nové agory se stěhuje do soukromých rukou. Je možné, že to původně nebyl ani záměr. Cílem podnikatelů, jako je Mark Zuckerberg, zakladatel Facebooku, nebylo primárně to mít v rukou největší politické forum světa. Chtěli prodávat reklamu, chtěli z toho mít zisk. Jenomže tahle reklamní strategie jim vyšla až příliš dobře a vynesla plody, které možná sami nečekali. Na sociálních sítích má účty víc než miliarda lidí. Chytré algoritmy se postarají o to, abyste se tam důkladně zasekli, protože čím víc hodin strávených na síti, tím víc reklam uvidíte a tím větší zisk z toho ta společnost má. Jenomže když tam ti lidé jsou, existuje takový hezký vtip, že pouze prodavatelé drog a provozovatelé sociálních sítí říkají svým zákazníkům uživatelé. Tak když už tam ti uživatelé tedy jsou a jsou zaháčkovaní, tak se nedá čekat, že by si opravdu jenom vyměňovali fotky koťátek a rodinných dovolených a tak dále. Vznikla z toho virtuální agora, na té se přetřásají skoro všechny politické problémy světa v různých jazycích. Tomu odpovídá atmosféra, která tam panuje. No a v poslední době si čím dál více jak států, tak zájmových skupin všimlo toho, že dejme tomu, ta diskuze nemusí probíhat v jejich směru nebo k jejich výhodám. Pak tedy vznášejí vůči těm platformám různé požadavky. Ty jsou dost často navzájem úplně neslučitelné. Když si představíte kombinaci, dejme tomu, rouhačského práva v Pákistánu versus svobody projevu a rouhání tady ve střední Evropě, jakým způsobem může ta síť... Tak já poruším pravidlo. Tak když si představíme, dejme tomu, jaké principy by se měly vztahovat na nějakou karikaturu Mohameda, pakistánské nebo české. Není jednoduché to určit. Navíc jsme daleko víc ovlivňováni poměry, které panují v kalifornském křemíkovém údolí, než bychom chtěli. Skoro všechny ty firmy tam sídlí, to znamená, že tam sídlí jejich vedení, jejich zaměstnanci. A vede to k tomu, že do jiných koutů světa se přenášejí americké kulturní války, které by teoreticky nemusely nějakou Francii nebo Bangladeš vůbec zajímat. No a důsledek je ta, že původně nastavená vágní pravidla různých komunit, která byla zavedena upřímně i za tím účelem, aby byla vágní bez nějakého důkladního přemýšlení, se kterým se zavádějí zákony, dostávají ještě dál zabrat tím, jak se neustále mění jejich interpretace. Bohužel jsme se přesvědčili loni, předloni, letos o tom, že ta moc těch virtuálních platform na veřejnou diskuzi je velká. Co je teda horší, je, že v tom skutečném virtuálním ve fyzickém prostoru, kterým byl vždycky konkurencí, bylo za poslední rok a něco kvůli epidemii omezeno nebo dokonce úplně zakázáno setkávání lidí.
Takže získali ještě další nečekanou výhodu, ještě další posílení svého, řekněme, oligopolu. Ta omezení pozvolna odpadávají, tak pokud budeme aspoň trochu optimisti, tak můžeme doufat, že se už nevrátí, ale trvala dost dlouho na to, aby už vznikl nový standard. Část těch lidí, kteří se tam přesunula natrvalej, tak už tam zůstane a stejně tak i část těch diskuzí. To znamená, že ta dominance firem, jako je Facebook a Google, se stala ještě výraznější, ještě palčivější, ještě tím víc vyžaduje nějakým způsobem reflexy třeba ze strany zákonů. Toto není situace s jednoduchým řešením. Pokud ji někdo dokáže odbít jednou větou, tak oni buď pořádně nepřemýšlel, nebo je to vyznavač nějakého ideového fundamentalismu, který je strašně příjemně pohodlný, ale většinou moc nefunguje v reálném světě. Takže na jednoduché řešení se nemůžeme nějakým způsobem upínat. Ale to neznamená, že bychom měli úplně rezignovat na situaci a nechali probíhat volně, protože nejsme sami, jsou jiné oblasti světa, tam se nespí. Pokud my tu situaci ignorovat budeme, tak nám ty pravidla časem vtisknou odinut. Nějaké z těch oblastí, kde teda vymýšleli, prosadili, uspořádali si to podle svého a ne nutně v souladu s našimi zájmy. Obecně je pravda, že silná koncentrace moci v několika málo rukách nebývá lidské svobodě nikdy příliš příznivá. Moc korumpuje, to platí v soukromém i ve státním sektoru. A ten konflikt mezi svobodou projevu jako jedním z principů západní civilizace, o kterém doufáme, že se třeba rozšíří do civilizací jiných, kežby, a silnou koncentrací moci v tom technologickém sektoru, skrz který se dneska reálně velká část toho projevu realizuje, to bude jedna z určujících politických otázek následujícího desetiletí. Tady v tom dnešním semináři nepřijdeme s žádnými hotovými odpověďmi, to je nereálné. Ale myslím si, že bychom si mohli dát aspoň ten cíl, že nad nimi začneme trochu přemýšlet. Prosím o dotazy. Já děkuji Marianovi za úvod a pokud kdokoliv na něj máte jakékoliv dotazy, ať k tomu, co tu zaznělo, nebo jiné, tak klidně můžete. Pravé tlačítko a pak zazvěknu. Tady. Display mě překvapilo. Díky moc, velmi vyvážený projev. Až si myslím, že to, jak brečíte nad tím, že nás ta Amerika zválcovala, to mně prostě přijde budovatelský film z 70. let, jakože zlý kapitalismus a tam to dělá všechno špatně. Jestli to prostě ukázka naší slabosti, že ty americké technologické firmy nás převálcovaly a podle mě bylo ukázkou naší další slabosti, kdyby jsme do toho šli nějak hystericky a tak jak v Ugandě zdanili nebo používání Facebooku nebo v jiných zemích světa to vše jak blokovali, jestli bychom neměli být chytřejší. Úplně jsem neporozuměl teda té námitce, ale tak za prvé budovatelské období bylo spíš v 50. letech, 70. byla taková ta stagnace husákovská, kdy no ve srovnání s dnešní výstavbou v Praze to ještě nebyla stagnace, ale byla to stagnace. Jedna věc je, že nějaká část světa má technologický náskok, to se střídá v průběhu historie. Jeden čas byla tam jako na vrcholu moci Velká Británie s jejími lepšími zbraněmi, lepším námořnictvem, pak Spojené státy, těm zas oponovalo Japonsko a tak dále. To je normální. Těžko můžou mít všechny oblasti světa jako na stejné úrovni neustále. Pravděpodobně tady skutečně nevznikne konkurenční technologický sektor. Jiná věc je, že ty firmy u nás podnikají, realizují u nás nějaké tržby, nemůžou se úplně tvářit, že tu zároveň jsou a nejsou. No, jestliže prostě i tady Franta Klempíř jako musí dodržovat nějaké principy, proč by je neměl dodržovat Facebook, který tady nemá ani oficiálního zástupce, ale přesto tady prodává zboží. Já bych jen zareagoval.
Teď se ukázalo nedávno, jak to vypadá, když se jim někdo chce postavit. Založila se alternativní síť a okamžitě skončila, protože kartelovou dohodou všechny tyto velké korporace jim zablokovaly všechny služby, účty, karty a trvalo asi 4 měsíce, než se jim podařilo někde v nějakých banánových republikách si to všechno založit znova a zprovoznit tu službu tak, aby je Silicon Valley nemohlo likvidovat. Takže prostě to nejde. Není to snadný. Vyžadovalo by to obrovské množství času, obrovské množství peněz, aby se těmhletěm firmám, který tady 15-20 let rostou a získali si totální dominanci, se dalo konkurovat. A my nemáme 15-20 let na to, to dělat v zásadě. K tomu můžu poznamenat, že ten antitrust je docela zásadní téma i v těch Spojených státech, nejenom u nás. Oni ty dominantní firmy se neomezují jenom na to, že různě šlapou po svobodě slova. Dokonce si myslím, že z větší části tady šlapání po svobodě slova není ani jako úplně totálně úmysl, jako spíš snaha ušetřit, to znamená přehodit jako adekvátní práci na roboty, kteří ničemu nerozumějí, ale nechtějí peníze. Ale oni zneužívají své postavení právě v tom, že ano, kontrolují obrovské množství současných výpočetních platform, způsobem, o kterém se Microsoftu mohlo kdysi zdát, který přitom stál před antitrustovým soudem. Kontrolují, co si tam nainstalujete, jestli si to budete moct aktualizovat, vybírají docela tučné výpalné, což je úplně klasický antitrust, jo, když musí to zaplatit o 30% víc za někde za Netflix, pokud si ho předplatíte skrz Apple. Já myslím, že kvůli tomu ten Netflix úplně zrušil možnost aktivace nového předplatného. A je pravda, že tímto si teda nazbírali jak včeličky na med a v současné době se tím ta americká legislativa zabývá. Ona je sice v současné době spíše tam převažují ti demokrati, takže zrovna to, že smazali Trumpa, je bohužel moc nepálí, ale, no, nebo že smazali nějaké jiné lidi, ale i oni, aspoň ti rozumnější mezi nimi, si uvědomují, že jim tam teda vyrostly mamuti, kteří svojí mocí jako začínají spíš poškozovat to fungování toho biznesu technologického, než aby jej, zejména teda drastickým omezením konkurence. No. Chcete někdo doplnit, nebo máte nějaké další dotazy? Dobrý den, Kajínek, Epoch Times. Jenom jsem, mně přišlo celkem zajímavé, jak pán říkal, že nějaký zlý kapitalismus nám tady se snaží něco vnutit z Ameriky. Mně spíš přijde, že ty skupiny, které prosazují tu cenzuru a utahují ten řetěz, tak že spíš směřují k tomu socialismu, spíš inklinují k té demokratické straně. A takže podle mě to nejsou ty konzervativní kruhy kapitalistické, ale naopak právě ty, kteří tíhnou tady k tomuhle směru. Jenom taková poznámka z mojí strany. Já si myslím, že to není dost tak starý jev, to říkal Lenin, že kapitalisti nám prodají provaz, na kterém je pak oběsíme. Skutečně velké nepřátelství mezi teda tím agresivně pokrokovým hnutím a na druhé straně bývá spíš ta malá střední třída. Ta je těma experimentama nejvíc ohrožená, po těch se nejsnáz šlape. Já si myslím, že ten velký korporát má spoustu rysů podobných státní situaci. Jo. Tak většinou dokáže efektivně vydělávat, ale to rozhodování a ty určité psychopatické typy osobností, které se dostávají nahoru, tak ve skutečnosti jako volnotržní systém zas tak moc rády nemají a snaží se mu bránit teda buď akvizicema, kdy koupí každého potenciálního konkurenta, než stihne vyrůst, nebo nějakým ovlivňováním zákonů. Ještě někdo další? Teď si to vypnul, ještě jednou to první tlačítko. Ještě jedno. Musím to držet. Já bych jen chtěl dodat, že ta cenzura se netýká jen těch nadnárodních společností, protože to, že nějaký Omar v Bangladéši zablokuje prodej riflí, to se dá pochopit. Já už pamatuju hodně, takže opravdu používám spíš sarkazmus, ironii, ale bohužel tohleto na Seznamu už neprochází taky. Jo, zablokovaný příspěvek, kterým byly vzpomenutý slimáci a cikády. Nic víc, tam nebylo vůbec nic. A když jsem se ptal teda opravdu písemně mailem, co přesně jsem porušil, aby mi řekli, protože když poruším zákon, tak mi ukážou který, tak to už zůstalo bez komentáře. Opravdu jste to porušil. Nic. Finito.
Děkuju, já o tom ještě za chvilku budu mluvit. Budu se zmiňovat právě o tom seznamu a podobně. Tamhle Ondřej. Pardon, jenom čistě technologická poznámka, je opravdu špatně rozumět. Slyším veliké echo, nevím, jak to mají ostatní. Tady máme to taky a myslím, že se to stalo potom, co se zaply ty jednotlivé přístroje, nebo že to nastalo v nějakou chvíli. Jestli tady je někdo, kdo tomu rozumí, tak by bylo fajn, kdyby to odstranil. Tak se přimlouvám, abychom byli naraz na zapnutí jeden. Jo? Přesně tak, vždycky se hlídat, abychom vypli ty mikrofony. Teď je to lepší vzadu? Ondro, vypni si ten mikrofon, prosím. A teď? Je to lepší? Ne. No, možná trošku, ale to echo tam stále je. Ok, no. Tak já hned po svém projevu, protože čas máme opravdu na knap, tak já budu zkusit být hlasitá a srozumitelná a hned po svém projevu to půjdu vyřešit za techniky. Děkuju. Děkuji všem za dotazy, děkuji Marianovi a teď na něj navážu velice prakticky a v rychlosti já a právě navážu i svým způsobem na vaše dotazy. Já bych se teda taky mohla představit, moje jméno je Gabriela Sedláčková a ve Společnosti pro obranu svobody projevu pracuji jako projektová manažerka a krom jiného mám na starosti právě třízení cenzury, kterou nám lidé posílají, nebo cenzury v uvozovkách, my to nazýváme stížnosti na blokaci. A jedná se to samozřejmě, nebo týká se to hlavně sociálních sítí, což je náš aktuální fokus, řešit svobodu projevu a svobodu slova na sociálních sítích. Já bych k tomu ráda řekla prakticky, jak to vlastně probíhá, protože my jsme ten sběr spustili asi před 3 měsíci a vlastně nám, dá se říct, skoro ty 3 měsíce trvalo, než jsme si na základě toho, jaké informace nám chodí, vytvořili úplně ideální a relevantní metodiku, která je aktuálně už vytvořená a já vám ji tady vlastně představím, abyste věděli, jak to probíhá a jak fungujeme a jak nám vznikají data, materiály a řekněme i nějaké analýzy, které my pak právě budeme moct předat ať už médiím nebo našim poslancům a zákonodárcům, abychom jim vlastně poskytli důkazy o tom, že ta cenzura na sociálních sítích opravdu běží a nejenom na sociálních sítích, jak jste tady řekl vy. My vlastně máme formulář na webových stránkách www.sosp.cz, kde ti lidé, kteří se cítí být poškozeni ze strany jakékoliv sociální sítě, tak ho vyplní. Těch stížností nám přišlo samozřejmě mnohem víc, než těch, s kterými ve výsledku pracujeme, protože opravdu dbáme na to, aby ty stížnosti byly průkazné. To znamená, je opravdu velice nutné, aby tam přiložil ten, kdo si stěžuje na cenzuru, print screen ze strany vlastně toho bloku té konkrétní sociální sítě, aby tam byly uvedeny data, aby ta stížnost byla opravdu doložitelná. To znamená, všichni, kdo nám pošlou stížnosti na cenzuru, které nejsou takto doložitelné, tak ty musíme mazat nebo respektive je dávat do koše. Ty stížnosti, které nám chodí, nejsou, jak jste právě vyzmínil, pouze na sociální sítě, ač my se aktuálně na sociální sítě zaměřujeme. Ty stížnosti nám opravdu chodí i na klasická média, typu právě Seznam.cz, Novinky a podobné diskuzní fóra. A s těmi my aktuálně, se přiznáme, nepracujeme. A to právě z toho důvodu, že se nyní zaměřujeme na ty sociální sítě, kteří vlastně, dá se říct, skoro zastávají takový monopol, zatímco o Seznamu.cz a podobně se to říct nedá. Tam jde o soukromé médium. A když ti moderátoři nějakým způsobem mažou v diskuzích, tak to není úplně věc, do které my bychom jim mohli nějakým způsobem mluvit. To ovšem neznamená, že se jich na to nemůžeme ptát, nebo že je na to nemůžeme upozorňovat. Takže my jsme se vytvořili takovou kategorii bokem, kde máme vlastně především stížnosti na tady ty věci z komentářů a z diskuzí. A musím říct, že už se nám to velice plní, že právě, jak jste vyříkal na těch Novinkách, jak mažou za opravdu běžné věci, tak je opravdu běžnou praxí, že když například vyjádříte nějaký konkrétní názor, který není úplně pozitivní na nějakou politickou stranu, nebudu jmenovat, aby tady naše poslanci tu cenzuru nechtěli, tak třeba je smazán ten názor. Zatímco když je tam ten negativní názor, ten úplně samý na jinou politickou stranu, tak smazán třeba není. Takže tam je určitě dobré se tady ty informace uchovávat a až jich budeme mít dostatečné množství, což si myslím, že nebude trvat zase tak dlouho, tak velice rádi s tímto dané médium konfrontujeme, protože je dobré alespoň po nich požadovat vyjádření, proč vlastně se rozhodli mazat zrovna třeba z jedné strany argumenty a z té druhé strany ne. Myslím si, že je důležité upozorňovat na to, že v
tom veřejném prostoru není konsenzus na tom mít jakýkoliv názor a mít ty názory různorodé. Co se té naší metodiky ohledně sociálních sítí týče, tam nám chodí stížnosti na blokace právě na sociálních sítích, typu samozřejmě Facebook, Twitter, už tam máme i první TikTok a poslední dobou se nám tam hodně rozmohla cenzura třeba na LinkedInu, ale pořád první místo se o něj dělí právě Facebook a YouTube. My ty stížnosti vlastně dělíme do kategorií a nějakým způsobem je ohodnocujeme dle těch, kteří jsou opravdu až jakoby za hranou, kdy dá se říct, to se děje teda převážně na YouTube a na Facebooku, kdy dá se říct, ta sociální síť vlastně tím, že zablokuje toho uživatele, tak mu znemožní podnikání. Na YouTube ho doslova demonetizuje takzvaně, což znamená, že mu ani nevyplatí ty donaty, které mu tam ti lidé, respektive jeho fanoušci posílají na jeho tvorbu. A třeba ho úplně smaže z YouTube, dokonce i třeba jako diváka. To znamená, že ten člověk tam nemá ani možnost už se prostě znovu jindy přihlásit a musí si založit nový účet a vlastně to nějakým způsobem obcházet a pak se s YouTubem odvolávat, až třeba dojít právě k nějakému soudnímu sporu, kdy chce vyplatit ony donaty, které mu vlastně náleží. To jsou už opravdu závažné případy, kterých tam ale nemáme úplně málo. Jsou opravdu v jednotkách desítek a jsou to pouze případy od českých občanů a poslední dobou, řekněme, že v posledním měsíci se to na YouTube opravdu hodně navýšilo. První místo pořád ale zastává Facebook, kde vy samozřejmě, jak tady už jste řekli, je to soukromé médium. OK, to soukromé médium má nějaká pravidla, ale my tam máme opravdu stížnosti na blokaci, kdy ta pravidla byla 100% dodržena. My ty pravidla máme samozřejmě vytěštěné, máme je nastudované a jsou tam takové případy, kdy například Facebook říká, že já nevím, třeba nemůžete sdílet nahotu, respektive nějakou erotiku, ale máme tam úplně běžně malíře, fotografy a tak podobně, kteří tam sdílí svůj slušný akt. To znamená, že dodrželi pravidla Facebooku, protože Facebook tam právě vylučuje erotiku v podobě umění. I přesto byl smazán a nemá možnost se nějakým způsobem odvolat. Respektive má možnost se odvolat formulářem, ale to samozřejmě nefunguje a za dobu několika měsíců se mu Facebook ani jiná sociální síť neozvala zpátky. My to dělíme, ty stížnosti, které nám tam chodí, na několik kategorií. Já vám jich tady pár přečtu, ať máte představu, jak to vlastně funguje. A na prvním místě, protože jsem se to tady rozdělila procentuálně, co je vlastně aktuálně nejvíc cenzurováno, protože to si myslím, že by vás mohlo zajímat. A na prvním místě je, myslím si, že v této době nepřekvapivě zdravotnictví a medicína. A to právě z toho důvodu, že jsme v době covidu a samozřejmě to zase třeba za rok bude jinak. Ale dnes, když vyjadříte určitý názor na covid a očkování, tak prostě úplně běžně jste Facebookem nebo jinou sociální sítí zablokováni a s tím, že vlastně porušujete takzvané zásady komunity. Co je na druhém místě, tak tam jsou urážlivé výroky. Samozřejmě to, co je urážlivé, tak to je pro každého hodně subjektivní. Takže do urážlivých výroků spadá opravdu všechno. Doslova velice slušná přídavná jména, která tady můžu i klidně říct a nebudu zprostá. Třeba tady našemu Danovi spadl blog díky příspěvku, kde bylo napsáno poskládaný Mirek, což ani nevím, na co reagovalo, ale i slovo poskládaný může tedy být cenzurováno jako urážlivé. Asi to nějakého Mirka urazilo. Potom tu máme na dalším místě historii. Ku podivu dneska opravdu mažou úplně běžné historické příspěvky, respektive historická fakta, která se opravdu stala. A to se poslední dobou děje velice často, že to buď cenzurují jako ten příspěvek, smažou, anebo vlastně když se autor, respektive uživatel toho Facebooku historii nějakým způsobem zabývá a sdílí pravidelně příspěvky o historii, tak mu opravdu hrozí, že prostě bude smazán, protože už bude dost jeho příspěvku blokován a mu přijde upozornění. Teď jenom v rychlosti, abych už nezdržovala, tady přečtu ty další kategorie, potom tu máme samozřejmě migraci, islám, politiku, volby, humor, který je opravdu hodně mazán, protože humor už má dneska asi nějaké hranice, ač my si myslíme, že by neměl mít. Erotika, zbraně a uniformy, Evropská unie, míra integrace, klima. A teď tu mám poslední kategorii, která je taková specifická a u té se zdržím, a to jména nebo názvy nepohodlných osob a organizací a pohlaví, gender a rodina.
On se nám totiž v poslední době rozmohl takový nešvar, který nám také lidé hlásí, ač to se nedá úplně nazvat cenzura nebo blokace ze strany sociální sítě, protože to není ze strany sociální sítě, ale je to ze strany kolegů, dá se říct. Kdy vlastně se už dnes úplně běžně děje, a to především na LinkedInu, protože jak možná většina z vás ví, tak LinkedIn je převážně jakoby profesní síť, kde jsou hlavně HR manažeři, personalisté a spousta vašich kolegů. No a tam, když sdělíte nebo sdílíte nějaký názor, který zrovna není pohodlný, řekněme, že nesouhlasí s mainstreamem, který byl nastaven, tak se děje úplně běžně těm lidem, že se jim ozvou takzvaní manažeři pro diverzitu z jejich firmy a řeknou jim, že ten názor musí smazat. To znamená, že už tu opravdu jsme dospěli tak daleko, že i na území České republiky máme, řekněme, vydírání ze strany kolegů nebo takzvaných diverzitních manažerů, což je docela legrace, protože diverzita, pokud vím, tak znamená různorodost, ale očividně to neznamená různorodost názorů. Tolik k naší metodice a já už nyní předám slovo mému kolegu Vlastimilu Veselému, což je zakladatel Společnosti pro obranu svobody projevu, a ten bude mluvit o tom, co vlastně děláme. Dobrý den, já jsem potěšen tím, že si nemusím nasazovat tuto okrasu, abyste mě dobře slyšeli a já to udýchal, tak doufám, že tím přispěje k nějaké lepší komunikaci. Já se pokusím v tom svém vstupu se vlastně zaměřit na to, jaké jsou naše možnosti obrany proti tomu, co jsme slyšeli tady od Mariana v tom jeho makropohledu a co jsme slyšeli od Gabriely v tom výčtu těch konkrétních případů, které nám naši občané reportují. Ty možnosti obrany a s ním související aktivity, které naše společnost se snaží vyvíjet, se dají rozdělit do dvou vlastně typů činnosti, nebo dvou typů těch obran. Za prvé je to medializace toho problému a dokumentace jeho rozsahu, jak vůči široké veřejnosti, tak vůči zákonodárcům, kteří samozřejmě jako jediní jsou schopni s tím něco legislativně udělat. A za druhé je to právě ta legislativní forma obrany, kdy my se snažíme monitorovat dění, které je možno číst v médiích a toho, co se děje v zahraničí. A vzít si z toho buď to ty pozitivní příklady, kterými se lze inspirovat, anebo ty odstrašující příklady, kterými bychom se měli vyhnout. A na ty já se teďka zaměřím v tom svém krátkém příspěvku. Ještě u toho prvního typu té medializace nebo té dokumentace toho vlastně, co se děje a co může občanská společnost, občanská veřejnost, jak se může bránit, tak vy vlastně dvě ty formy obrany už znáte. My jsme s tím začali, je to ta petice, kde jsme si vlastně mapovali, do jaké míry to trápí naši veřejnost a kolik lidí to prostě považuje za něco, pod co se odváží podepsat. A těch podpisů dneska je to opravdu skoro 30 tisíc, když započítáme i ty ještě nepotvrzené tím kliknutím na mail. Druhý tip také znáte, o tom teďka mluvila Gabriela, to je ten sběr případů, který bude kompletně rozstříděn, zdokumentován a předán také našim zákonodárcům. Pak se nabízí třetí varianta a to je cesta soudního sporu. Jsou známy případy z Německa, kdy několik občanů uspělo v soudní při s Facebookem a sociální síť byla nucena jim zablokovaný, smazaný příspěvek vrátit. A možná se brzy dozvíte o žalobě zde v České republice, ale to už nechám na kolegovi Danielu Vávrovi a jeho vstupu v panelové diskuzi. A pak je ještě jedna forma, která by mohla pomoci nám všem ten problém zmedializovat a k tomu se chystáme teď v příštích týdnech a to je celostátní reprezentativní průzkum, který by mohl zase zmapovat názory veřejnosti na to, jaké jsou zkušenosti, buď jejich osobní, nebo zkušenosti z jejich okolí, s cenzurními zásahy a s blokacemi na sociálních sítích. Ale já si chci, jak jsem říkal, věnovat se spíš těm legislativním formám obrany.
Asi nás nepřekvapí, že jsou země jako Rusko nebo Čína, které samozřejmě přistupují velmi restriktivně k sociálním sítím a nutí je vlastně k ještě větším zásahům, než tyto sítě běžně provádějí v jiných částech světa. Ale pak jsou země, kde by nás to možná překvapit mohlo, kde to není tak známo, a to je třeba Vietnam, nebo Brazílie, nebo Nigérie. Možná jste zachytili nedávno, je to pár dní zpátky, kdy nigerijský prezident publikoval tweet, který byl Twitterem smazán, a on se rozhodl recipročně zablokovat Twitter na území Nigérie. Možná se to můžeme zasmát, ale je to pro legislativu zase takový případ zajímavý, který se vyplatí zkoumat, do jaké míry může stát zasáhnout tímto způsobem. V Brazílii tam se jednalo o zásah ústavního soudu, který nařídil, myslím, Facebooku, aby zablokovali spolupracovníky brazilského prezidenta. Je tam nějaká finanční sankce, která ty sítě donutila toto udělat. A Vietnam, pro někoho možná malá, nevýznamná země, přesto dokázala donutit Facebook, pro nás tedy bohužel, k tomu typu ještě horších, ještě větších cenzurních zásahů, než ten Facebook sám dělá. A vypnutím jeho serverů na několik týdnů ho opravdu k těm krokům donutili. Takže nabízí se otázka, proč by jiné země, demokratické země, nemohly taky svými prostředky donutit tyto globální platformy k tomu, aby se chovaly podle ústav a naopak do obsahu uživatelského nezasahovali a tyto cenzurní zásahy neprováděli. A já se teďka budu věnovat těm státům, kde bychom možná mohli nějakou tuto inspiraci tímto směrem získat, a začnu americkým Texasem, kde nedávno byl navržen zákon, a budu citovat, zakazující globálním platformám s minimálně 100 miliony uživatelů blokovat, mazat, demonetizovat nebo jinak diskriminovat uživatele na základě jejich politických názorů. Opatření požaduje po sociálních sítích, aby zveřejnili svá pravidla zasahování do obsahu, publikovali zprávy o blokovaném obsahu a vytvořili odvolací proces pro každou položku odstraňovaného obsahu. Tolik Texas. Záhy poté se již podepsal a schválil zákon na Floridě. To je velice nedávná záležitost. Guvernér Ron DeSantis podepsal zákon namířený proti cenzuře velkými IT korporacemi. A znovu cituji, občanům umožňuje žalovat globální platformy a žádat finanční náhradu až 100 000 dolarů v případě, že budou neprávem blokováni nebo jejich příspěvky smazány. Nová legislativa také přikazuje, aby tyto společnosti do detailů uváděly, jakým způsobem kontrolují a rozhodují o osudu obsahu. Ve Spojených státech samozřejmě omezování svobody projevu na sociálních sítích po nedávných volbách je veliké téma. Vyjadřují se k tomu i soudci nejvyššího soudu, speciálně pan soudce Clarence Thomas je v tom velice aktivní, a ten, teďka jsem si myslím, jestli přímo on toto slovo použil, nebo Barry Weissová, bývalá redaktorka New York Times, která byla si odejita z redakce New York Times právě zase pro své názory, které nebyly v souladu s redakcí. A ta používá pro nás a pro právníky velice zajímavý termín a common carrier. V českém významu bych asi použil slovo přenosová služba nebo obecný přepravce, který nemůže diskriminovat žádné uživatele a nemůže zasahovat do toho obsahu, který přenáší. Tady se nabízí paralela buď to s telekomunikačním operátorem, anebo s poštovní službou, která prostě má dopravit zásilku z bodu A do bodu B a nemůže podle politických názorů či barvy pleti, či prostě jakékoliv znaku diskriminovat určité uživatele. To je zase inspirace možná pro naše zákonodárce, aby něco podobného bylo definováno i u nás. Přenesme se z Ameriky do Evropy.
Velká inspirace pro nás by mohla být v sousedním Polsku, kde v prosinci loňského roku byl navržen zákon, my o tom píšeme na našem webu, tam si to můžete přečíst a máme i to polské znění toho zákona. Byl navržen zákon opět proti zásahům cenzurních na sociálních sítích a já tady přečtu asi pět vět zase, co ten zákon přikazuje nebo kam vede. Sociální sítě nebudou moci odstranit příspěvek nebo zablokovat profil, pokud obsah neporušuje polské právo. Když se tak stane, uživatel může zaslat stížnost, na jejíž vyřízení budou mít platformy 48 hodin. Poté bude moci poškozený uživatel podat podnět k rozhodnutí soudu, tam tedy byl zřízen speciální soud pro ochranu svobody slova, a tento soud musí rozhodnout do 7 dnů. Celý proces má probíhat elektronicky. Jestliže soud rozhodne ve prospěch uživatele a internetová služba nesjedná nápravu, může být pokutována Úřadem pro elektronické komunikace až do výše 8 milionů zlotých, což je tedy v přepočtu 1,8 milionů euro a to je v přepočtu na koruny zhruba ta částka 50 milionů korun, která vlastně figuruje i v tom českém, i v té české novele trestního zákoníku jako sankce proti platformám. Jo, tam byly nějaké, myslím, že vládní námitky, že to je příliš jako velká sankce, ale zaprvé ta sankce vůbec není velká, když uvážíte tu tržní sílu tady těchto gigantů a jejich vlastně hodnotu na trhu, která se pohybuje prostě v miliardách dolarů, ale vidíte, že zároveň ta sankce je velmi srovnatelná s tím, jaké sankce se uplatňují v jiných zemích. V Maďarsku, abychom teda zůstali ve střední Evropě, ještě není žádný návrh zákona, ale funguje tam, myslím, že více než rok, Komise pro digitální svobody, která je zřízená při Ministerstvu spravedlnosti. Ta komise funguje mimochodem velmi transparentně a má svůj web a všechny zápisy z jednání jsou i v angličtině. Takže si můžete počíst, co ta komise dělá, jaké má pravomoci a také připravuje samozřejmě legislativu. Jo, to si myslím, že strašná slabina České republiky, která bohužel nemá žádnou odpovědnou osobu, komisi, orgán, který by na jedné straně mohl mluvit za ten stát a být partnerem v jednání vůči těm sociálním sítím, vůči těm platformám, oficiálně podávat dotazy, chtít po nich odpovědi a prostě být jim partnerem v nějaké komunikaci, která by měla vést ke zlepšení toho stavu a minimálně k zastavení těch šroubů, které se nám stále utahují. Já už kvůli času se zaměřím tady spíš na konání Evropské unie a jejich orgánů a tady zmíním 3 iniciativy, převážně Evropské komise, které na nás dopadnou a o které bychom rozhodně měli vědět. Bohužel musím konstatovat, že média se tomu moc nevěnují a když ano, tak většinou den před nějakým deadlinem, kdy už není moc co stihnout. Začnu návrhem takzvaného Digital Services Act, který je z loňského roku a který má vlastně regulovat trh digitálních služeb na území Evropské unie. To ještě, prosím vás, není ve fázi schvalování nějakého definitivního. Nastane to pravděpodobně buď to koncem tohoto roku, nebo v příštím roce, což se může zdát, že to je ještě hodně času, ale jak to většinou bývá, tak tady ty procesy trvají dlouho a i ta naše reakce, myslím tím reakci České republiky, by měla být velmi rychle připravená tak, aby jsme stihli ty nejhorší excesy z tohoto zákona, z tohoto Digital Services Actu, jak si odstranit. Tam se třeba mluví o tom, že by měl být blokován takzvaný harmful, zraňující obsah. Jo, nad tím se zamysleme, je obsah, který je buď to legální, nebo je nelegální. Samozřejmě výhrušky, násilí, dětská pornografie a tak dále. Každá země má něco takového, že ve svých zákonech. To je jasné, to je out. A pak je legální obsah, který někdo, a ptejme se kdo, která komise, kým jmenovaná, kdo to bude rozhodovat, prohlásí nějaký obsah za zraňující nebo nenávistný a sociální sítě budou vedené k tomu, aby tento obsah mazali. Jo, takže to je Digital Services Act, jedna iniciativa Evropské komise.
Druhá iniciativa Evropské komise chce zařadit, a to s tím souvisí, projevy tzv. Nenávisti mezi závažné trestné činy a odebrat pravomoc členským zemím je vymezit. Či ta definice, která je dneska velmi vágní, toho, co je ten nenávistný projev, už nebude na členských zemích, pokud by se toto schválilo, ale bude na unijních orgánech. A opět jsme tady u toho, co to je nenávist, jak je definovaná, je to každá kritika nějaké minority, každá kritika nějaké ideologie, nebo to bude definováno pouze úzce na třeba nějaké násilné výhrušky a tak podobně. Není jasné. Mimochodem, nedávno vypršel termín, kdy běžela lhůta pro možnost, aby se veřejnost mohla vyjadřovat. My jsme se snažili s naší společností, a nebyli jsme sami, bylo těch lidí ještě více, kteří nám pomáhali trošku zburcovat tu veřejnost. A podařilo se nám 3 dny před deadlinem zhromáždit asi 1000 kritických připomínek, které byly zaslány na web Evropské komise. Je otázkou, jestli k těmto připomínkám bude přihlédnuto, a nebo budou muset zasáhnout zase naši europoslanci, jedna možnost, ale především vláda České republiky. No, aby toho nebylo málo, tak nedávno publikoval si myslím v Aktuálně rozhovor s Věrou Jourovou, s naší eurokomisařkou, která tam velice konkrétně popisuje další záměr Evropské komise, který chce odstřihnout od inzerce média, která někdo, zase se ptám kdo, která komise, kdo ji bude jmenovat, bude označovat nějaká média za dezinformační. A nabízí se otázka, co to zase, kam to povede. Nebude to pouze záminka, jak cenzurovat nepohodlné názory, které nevyhovují tomu progresivistickému narrativu, který dneska v Unii dominuje? Nebude to vlastně bič ne na nějaká nekvalitní média nebo živá média, ale prostě na média, které mají názory vymykající se tomu mainstreamu, který dneska Unie preferuje? S otazníkem. A skončíme samozřejmě v České republice, abych udělal tady mostík pro mého dalšího tady následujícího speakera. Vy asi víte, že nedávno byla do druhého čtení postoupena novela trestního zákoníku, která zavádí nový trestný čin a přestupek nazvaný porušování svobody projevu. Je tam ta sankce, těch 50 milionů, je to zaměřeno na ty velké sítě, myslím si nad 100 000 uživatelů. A je to jedna z cest vlastně, kterou bychom se mohli velice účinně bránit určitému trendu, který tady Marian i Gabriela naznačili. My si nejsme teďka jisti, jestli se to stihne do voleb, ta doba už je velmi krátká, jestli bude třeba nová vláda, pokud to nestihne, ochotna v tom pokračovat, nový parlament, který v té iniciativě pokračovat. A proto jsme pro jistotu navrhli 3 nějaká dílčí legislativní opatření, která by mohla aspoň v nějaké, byť ne komplexní, aspoň nějaké minimální míře tu situaci vylepšit, než je teď. A já přečtu tady ty 3 body a pak si myslím, že na to už naváže pan Suchý se svým právnickým pohledem. Dobře, nenaváže, říkáš, jo? Dobře. Takže náš návrh. Za prvé, ustanovit pobočku nebo alespoň odpovědnou osobu na území České republiky, která by byla partnerem pro komunikaci s orgány státní správy a koho by mohly české subjekty v případě sporu žalovat. Za druhé, my chceme, aby česká legislativa uvalila povinnost pro platformy tyto věci, které čtu, plnit. Takže za druhé povinnost pro platformu. Nabídnout transparentní proces reklamace, něco jako odvolání, pro každého uživatele, kterému jsou neoprávněně omezeny služby tak, aby se mohl dovolat svých práv a orgán státní správy mohl v rozumné lhůtě sjednat nápravu. A poslední za třetí, to je asi nejobtížnější, povinnost deklarovat, zda je ta platforma médiem, které podléhá regulaci, jako každé jiné médium, a má plnou odpovědnost za publikovaný obsah, pak samozřejmě je těžko jim vyčítat, že do toho obsahu zasahují, pokud tu odpovědnost mají,
A nebo se vrátit tomu původnímu stavu, kdy platformy nebyly médiem, ani teďka si myslím, že nechtějí být médiem, protože nechtějí nést tu odpovědnost za ten obsah, ale pak samozřejmě nemohou do toho obsahu zasahovat a mohou pouze hrát tu roli telekomunikační nebo poštovní služby, která přenáší obsah uživatele z bodu A do bodu B. Toť za mě můj vstup. Děkuju a otázky, nevím, jestli mám nějaký čas, krátký. Já bych nechala krátký prostor pro dotazy tady na Vlastimila, nebo jestli máte na mě. Já jsem se snažila, já jsem si to osekala, protože jsem se snažila vyřešit tu techniku a věřím, že se to podařilo. Slyšíte líp? Super, super. Tak jestli máte jakékoliv dotazy na nás dva, tak se klidně ptejte. Hlaste. Ano. Já tam využívám ty možnosti, že pak třeba mi využívám možnosti, pak vidím, jestli svoboda slova bude ještě přisknutá. Díky za pozvání, díky panu Nacherovi, který mě se vlastně pozval, protože bojím se přes ten formulář, vás bych se nedostal, bych musel slíbit, že vás buď sponzoruju, nebo že jsem podepsal nějakou tu petici, což jsem neudělal, dělat nebudu. Takže díky panu Nacherovi jsem dostal. A k tomu blokování bych chtěl teda říci, že jestli to chcete mít vyvážené blokování uživatelů vzájemně. Budu teda jmenovat, tam sedící pan Klaus Junior mě blokoval na všech sítích už dávno, vedle sedící paní poslankyně na Facebooku, pan Skopeč, který se tím trošku zná, tak ten mě taky blokoval. Pan Ivan David mě blokoval dokonce tak, aniž jsem tam kdykoliv cokoliv napsal, tak asi se v nějaký databázi nepohodlných lidí skrze Mana nebo takovýhle a tam jsem se nikdy nemohl dostat, jo. Takže jestli mám pokračovat nějaký další blokátory tady, já vás dost a jestli to chcete prostě jako vyváženě nebo chcete trestat nebo dávat nějaký pravidla pouze té zlé kapitalistické společnosti. Krátké reakce. Za prvé k tomu vašemu, k té vaší první poznámce, jenom vyjasnění. My jsme v tom registračním formuláři tam měli dole ty checkboxy, zdali ten člověk podepsal naši petici a ten nás chce podpořit, ale rozhodně to není, nebyla podmínka k účasti na semináři, jo, aby bylo jasno. Nikoho jsme v tomhle tom nediskriminovali, bylo nám jenom úplně jedno, jestli podepsal nebo ne. Nás zajímalo, kolik procent třeba z vás nás už zná a kolik procent z vás již jste do nějaké interakce s námi dostalo, buď podpisem petice nebo nějakým příspěvkem. Reakce velmi krátká na váš dotaz. No určitě to jsou dvě naprosto různé věci. Já si myslím, že my všichni z nás máme zkušenost s tím, že když nám volá někdo nevyžádaný, někdo nás třeba otravuje, s kým nechceme mluvit, tak mu ten hovor prostě típneme, možná si ho na tom telefonu zablokujeme, aby nám ani příště nemohl volat. To je naprosto jasné právo, který má každý uživatel telefonní sítě a to právo má samozřejmě každý uživatel Facebooku. Je to jeho kanál, ta jeho stránka a pokud nechce, aby na té stránce někdo s ním komunikoval, třeba proto, že tam psal nějaké vulgární vzkazy, nekomunikoval nebo nedebatoval k věci. Každý z nás tuto zkušenost má. Já třeba osobně těch lidí si myslím za svůj intenzivní facebookový život nebo twitterový, jich tam mám zablokovaných, myslím si, že ne moc, a tak tuším pět. Jo, za celá ta léta 5-6 lidí mě jaksi natolik iritovalo, že jsem si je zablokoval. A každý z nás takového asi někoho má. Toto nelze srovnávat s tím, že blokuje samotný operátor a provozovatel té služby. Takže já se můžu rozhodnout, že Frantu Vonáska tam nechci, já si ho zablokuju a někdo se rozhodne, že moje názory někomu nekonvenují a že mě nedovolí na té zdi jeho debatovat. A zablokuje mě. Není s tím problém. Ale to si musíme rozhodnout my, ti uživatelé. To nemůže rozhodovat telefonní operátor typu třeba O2, že si řekne, tyto hovory já nespojím z těch a z těch důvodů. Tak to je za mě tento vstup. No, pardon, ještě tady Marianne. Ta situace není analogická. Jo? Jedna věc je, nesvezu někoho svým soukromým autem, protože třeba prostě mě nevoní. Jo? To je jedno, z jakéhokoliv důvodu. A druhá, když mu zakážu, abyste z Ostravy do Prahy jel různými prostředky. Jo, to je daleko drasticky jiná moc. Tím, že já teda moc nemám zablokovaných lidí, teď jsem tady típnul hovor Bohemia Energy, protože se s nima nechci bavit, ale jakoby nebráním Bohemia Energy, aby se bavila s lidma, který se s nima bavit chtějí. V momentě, kdy budu v pozici té ústředny, která je odřízne úplně, tak jsem jako tu firmu už docela poškodil. Hmm.
přednost. Já prostě nevěřím tomu, jak můžete říct, že to je něco nesrovnatelného. Mnoho tady politiků zde přítomných nebo jinde na té síti mají dosah na desítky tisíc lidí. Tu síť využívají zdarma, občas napadne nějaký sponzorek, ale spíše zdarma. Tu síť nevytvořili, na té síti benefitují a mnoho z těch politiků se dostalo do sněmovny z velké části ke sociálním sítím. A oni prostě budou určovat, tam ten pán vzadu prostě ten přišel s tím návrhem jako těch 50 milionů pokuty. On říká, ty budeš po těch pokutu platit, protože si dodržuješ vlastní pravidla, které si napsal. Ale on žádný pravidla na svůj Facebook jeho skupiny nenapsal a on je bude takhle vymáhat. A když jsem potkal v pondělí paní kolegyně Majerní Zuzanu, tak jsem jí to tak jako řekl, že ona mě blokuje a na to nebyla schopná nic říct, nic se nenabíla, tak já vás odblokuju, nebo proč. Prostě to jednání je jako vlastně z vaší strany horší než z toho Facebooku. A říkáte, že to je něco jiného. Tak myslím si, že aspoň jste byli příkladem někteří. No. Já už jsem svůj názor na to řekl, absolutně tady s tím letím nesouhlasím, a ještě bych dal slovo Danovi v posledním vstupu. Já jsem na to udělal anketu, nejsem sice Ipsos, ale odpovědělo mi na ní během 24 hodin asi 1500 lidí a jste mezi 10% lidí, kteří tento názor sdílí, 90% lidí ho nezdílí a nepovažuje tuto možná z mojí bubliny, každopádně zajímalo mě, kolik lidí tuhle myšlenku jí věří a je přesvědčeno, že to tak je. Mně to přijde naprosto absurdní, to, co říkáte. Druhá věc je, že vy to děláte taky, když budu brát jako vy ty strany, které se proti tomu to vymezují. Já jsem nepochybně zablokován mnoha lidmi z liberální sféry. Pirátská strana blokuje lidi, všechny strany blokují lidi, protože nikoho nezajímá, že na jim Facebooku přijde někdo a začne tam urážet. To zabíjí to jakoukoliv diskuzi. Já jsem na Twitteru zablokoval asi 70 lidí, protože prostě kdykoliv tam cokoliv napíšu, tak se tam objevilo těchto 70 lidí, většinou skoro v plném počtu a začal mi psát, že jsem kretén. A potom jakýkoliv příspěvek, který má dosah 50 tisíc lidí, se zvrhne v diskuzi 50 idiotů, kteří ostatní urážejí. Takže tyto lidi jsem zablokoval a je klid a můžeme se tam normálně bavit. Když někdo přijde a konstruktivně se baví, tak já ho blokovat nebudu. Když někdo prvním příspěvkem napíše, že jsem idiot, tak ho okamžitě blokuju. Prostě protože s takovým člověkem se nemám chuť bavit. Myslím, že to velký rozdíl, když mě Facebook zruší účet, protože jsem někomu napsal, že je poskládaný. Ten rozdíl si myslím, že 90% veřejnosti chápe nejenom v mojí bublině. Já se moc omlouvám, ale teď, než budeme ještě třeba debatovat dál, tak já za prvé děkuji Vlastimilovi Veselému za příspěvek a za druhé já chci dát slovo panu poslanci Patriku Nacherovi, který nám dal záštitu a vlastně spolupořádá to tady s námi a bohužel ho poslanecké povinnosti volají dál, takže za prvé by se možná vyjádřil i k té debatě, co tady proběhla a za druhé bych mu ráda dala slovo, aby vás tady pozdravil. Dámy a pánové, pěkné dopoledne. Já se moc omlouvám, protože já dneska musím být rovnou na třech místech. V Senátu se projednává novela exekučního řádu, kde jsem autorem těch klíčových pozměňovacích návrhů. O dvě patra výše hospodářský výbor, kde se projednávají energošmejdi. Tam já taky musím být, že jsem zpravodaj, takže se moc omlouvám. Nechtěl už jsem prodlužovat to, aby tento seminář byl někdy v červenci nebo někdy, když jsou všichni na dovolených. Takže se to takhle bohužel sešlo. Takže já co budu moc, tak tady budu sedět. Když přijde SMS, tak budu muset vystřelit, tak jsem poprosil takhle o předběhnutí fronty, omlouvám se. Já potom kolegovi Dohnalovi odpovím, protože to je jedna ze tří kritických poznámek, které já slýchávám s železnou pravidelností na ten náš návrh, který jsme tady s některými kolegy předložili. No možná já to vlastně řeknu hned na začátku. On je to opravdu podstatný, on je to podstatný rozdíl. Mně vůbec nebude vadit, pane kolego, když mě, já jsem vás třeba nezablokoval, jo, a protože spolu komunikujeme tam na nějaký, řekněme, rozumný úrovni, není to o urážkách, není to o nějakým škatulkování. V momentě, kdy já napíšu nějaký příspěvek, třeba to, jakým způsobem funguje koalice v Praze, retweetne to Andrej Babiš, tak mi tam potom na ten můj profil přijdou lidé, kteří sledují jeho, vesměs spousta hejtrů,
a v momentě, kdy jsem já po 30krát jsem spočítal, že jsem trpaslík nebo něco takového, tak jsem tyhle ty lidi zablokoval. To se jako na mě nezlobte. Jo, a když to už bylo po 30, jak jsem to přestal počítat. Tohle to nevím, jestli tohle je správná úroveň jako diskuse, že někdo trpaslík a podobně. Zrovna od těch, kteří právě na té politické korektnosti staví tu svoji politiku, že nemůžete říct ani muž, žena, protože se někdo obecně může cítit jako nebinární člověk a je to obecně kategorie lidí v globálu, v milionech. Tady je to přímo útok na jednoho člověka, který prostě je menšího vzrůstu, já se z toho jako nic nedělám, ale nebudu to číst přece dobrovolně na svém profilu. Jinými slovy, mě by nevadilo, a to je ten podstatný podle mě rozdíl, já tady nebudu říkat ty příklady s tím telefonováním, abych se neopakoval, ale mě by nevadilo, kdybyste mě zablokoval vy u sebe, protože to není povinnost, aby vy jste mě tam strpěl u vás, ale vadilo by mě, když mě zablokuje Facebook nebo Twitter, protože jsem měl nějaký jiný názor. Třeba, nevím, na americké volby, na očkování, na covid, to je teďka úplně jedno. V tom je podstatný rozdíl. Mě nebude vadit, když mě zablokujou všichni tady v tom sále u sebe na profilu, protože to je jejich právo. A to dokonce ani tak, já to dělám jenom v momentě, kdy tam je nějaká vulgarita. Ale nikdo to může udělat jen tak, prostě proto, že jsem třeba poslanec jako za ANO. A já to budu respektovat. Já jsem v tomhle demokrat. Takže když mě všichni v tomto sále zablokují, tak já to budu respektovat, protože každý asi na tom profile má, koho chce. To je podstatný rozdíl. Když to ale udělá někdo třetí, že mě zablokuje moje vlastní názory u mě na profilu, které ale u mě na profilu, já neříkám, že to je můj prostor, já jsem řekl u mě na profilu, tak v té chvíli to jsou moje názory a pokud já neporušuji nějaký zákon, nevybízím k násilí, nevybízím k tomu, aby někdo někoho někde přepadl, napadl, zabil, pronásledoval, podobně, nezdílím tam nějakou dětskou pornografii a podobně, takže neporušuju ty zákony, tak mně přijde špatně, že někdo třetí rozhodne, že tohleto nesplňuje nějaký kritéria, tak mě to smaže nebo mě to zablokuje. V tom já vidím úplně diametrální, jako obrovský rozdíl. A jak říkám, jako já se necpu k vám na zeď, protože mi tam můžete zablokovat, tak není povinnost zase mě jakoby strpět všechny diskutující, kteří jsou u mě na zdi v případě, že, jak říkám, u mě to je tak, že třeba uráží. Já jsem dokonce to udělal tak, že jsem na Facebooku definoval asi 8 pravidel, aby se to ty lidi přečetli, než tam přijdou. Právě proto, že byste říkal, jsem si napsal poznámku, že někteří mažou nemají pravidla. Já tam ty pravidla mám na tom Facebooku, když se podíváte, tak je tam mám. Takže typově právě, když je to urážka, když je to opakující se o tebe autismus, typu, že to téma se převede zase někam úplně jinam, takže vlastně to ty lidi svede tu diskusi na nějaký téma zase někam jinam schválně a záměrně, je to opakující se jev a tak dále, tak to tam mají ty lidi, že můžou být zablokováni a mají to tam dopředu. Tolik jako na vysvětlenou, jinak já o to ten zbytek vlastně zkrátím toho, co jsem chtěl říct, protože myslím, že i v téhleté debatě, a já jsem rád, že tady pan kolega je, a nejradši by tady bylo co nejvíc lidí, my jsme byli, prosím vás, aby tady nevznikla nějaká fáma omezení tou kapacitou toho sálu, nikoli z počtu míst, který vidíte, že je mezi váma volno, ale z hlediska nějakých epidemiologických pravidel. Prostě takhle to je, že tady se sice vejde nějakých, teďka nevím, nechytejte mě za slovo 100 lidí, ale mohlo tady být maximálně 50, tuším. Jo, to znamená, že to bylo takhle omezeno, jo, aby tady nevznikla nějaká fáma, že někdo by se někoho nechtěl pouštět. No, já jsem v tomhle tom, mám ten svůj pohled na to konzistentní, už jsem to napsal ve své knize Šílenosti doby korektní, která vyšla v roce 2018, sbíral jsem to ty podněty rok, to znamená ještě předtím, než jsem byl tedy zvolen do poslanecké sněmovny, takže mě nenapadlo, že pak tady budu nositelem nějakého legislativního návrhu, takže nikdo nemůže říct, že tady naskakuju na nějakou vlnu, protože ten názor já mám prostě dlouhodobě konzistentní. Mě prostě tyhle ty zásahy
které já vidím nejvíce patrné, jsou od prvního zvolení Donalda Trumpa, takhle já to tak nějak datuju, kdy bylo jednoznačně vidět, že v médiích populární Donald Trump není, ale i přesto ty první prezidentské volby vyhrál, protože měl širokou podporu na sociálních sítích, takže od toho prvního zvolení, aspoň já to takhle vidím subjektivně, se datuje ta snaha nějakým způsobem sešněrovat i ty sociální sítě, prostřednictvím kterých on komunikoval se svými příznivci, protože jich měl několik desítek milionů. Mimochodem výsledkem toho potom je, že vlastně i účet prezidenta Trumpa, a nemusím ze vším souhlasit, co tam napsal, tak byl vlastně zablokován po těch druhých volbách. Já to tam píšu tak a na tom se podle mě nic nezměnilo, protože v momentě, kdy tady jsou nějaké zásahy ze strany různých států, ať už je to Ruska, Čína a podobně, tak se to pojmenovává cenzura. V momentě, kdy jsou to tlaky ze strany států, třeba Evropské unie nebo Spojených států, tak je to boj proti hate speech a fake news. Já to považuji, ne vždycky, nechci to generalizovat, ale jako za dvojí metr. To je prostě dvojí metr a vždycky si vzpomenu na citát ze seriálu Jistě pane ministře, který by měl znát každý politik, pokud leze do politiky, kde Sir Humphrey říká, my tady neděláme cenzuru, to je relikt totality, my jsme se demokraticky rozhodli něco nezveřejnit. Jo, tak, a to bylo natočeno v roce 1980. Myslím si, že se na tomhle tom nic nemění a v té větě je podle mě úplně všechno. Ta základní věc a ta základní asi ten problém je odlišit lež od názoru nebo nenávist od názoru. My jsme se tady o tom jakoby bavili. Jako příklad dám, a mám někdy pocit, že ty sociální sítě fungují úplně opačně. Lež a názor. Takže když na Facebooku někdo napsal, že jsem ukradl roušky v centrálním skladu, já jsem koupil roušky, to bylo před rokem, když jich bylo nedostatek, a rozdával jsem to v domovech seniorů v Praze, kde to Praha nezajistila, a dal jsem si fotku jednu na Facebook a tam někdo napsal, že tam rozdávám roušky, které zmizely z centrálních skladů, takže vlastně jako, že jsem je v zásadě já sebral. Tak já jsem pána upozornil, že to není pravda, že jsem je normálně koupil a rozdávám je, to byla prokazatelná lež. Požádal jsem o to, aby to smazal, on to nesmazal, dokonce poprvé v životě jsem podal trestní oznámení na státní zastupitelství v Lazarský, fakt poprvé v životě, jo, to není tak, jako že bych každý týden někde podával trestní oznámení. Oni to odložili, protože my politici máme údajně strpět i prokazatelné lži, proto do toho jdeme, že nemáme jenom sympatizanty, to je opravdu, jako to zdůvodnění bylo skutečně neuvěřitelné. Ale co mě teda zarazilo, je, že třeba tohleto ty sociální sítě tohleto nesmažou. A to je prokazatelná, ověřitelná lež pro pana Donalda, že jsem ukradl nějaké roušky. V momentě, kdy by někdo napsal, že můj názor na nošení roušek třeba ve škole, já říkám, že by ty nejmladší ročníky, protože mám děti, tak to vidím, v první a ve třetí třídě by neměli nosit roušky, teď se to nějak jako uvolní snad, nebo uvolnilo. A kdyby někdo napsal, že ten můj názor vychází z mojí neznalosti, že tomu nerozumím, nejsem epidemiolog a tak, tak to je názor. To je názor. A to je v pořádku. Jo, že jsem hlupák, že rouškám nerozumím, že nerozumím tomu, jak se přenáší kapenková nemoc a tak dále. To je názor. Ale když někdo napíše, že jsem ukradl ty roušky, to je lež, protože to se dá nějakým způsobem dokázat. Že tomu nerozumím, se třeba dokázat nedá, že něčemu můžu rozumět, třeba těm exekucím, tomuhle tomu ne, ale těžko se to dokazuje. To je ten rozdíl. No ale paradoxně já docházím k tomu, že v momentě, kdy má někdo nějaký názor, tak právě na Facebooku může být tento názor vymazán, zatímco prokazatelná lež tam zůstane. To znamená, že já mám třeba zkušenost praktickou úplně opačnou. Úplně opačnou. Myslím si, že o tom to celém je.
Já jsem zaznamenal, jak jsem řekl, 3 stížnosti nebo 3 nějaké takové kritické repliky na ten náš návrh. Já vím mu stručně. Za prvé, že my s kolegou Klausem a dalšími jsme v médiích co chvíli, tak proč si stěžujeme, že nás někdo někam jako banuje nebo nepouští a podobně. To já si myslím, že jakoby není vůbec žádný argument. Kdyby tomu tak jakoby bylo úplně doslova, tak by zase někdo řekl, že to je střet zájmu, že protože mě někdo nechce někam pouštět, tak proto tady začnu měnit zákon. Takže to je za mě to úplně přesně opačně. To je důkaz toho, že to, že se to člověku nemusí dít přímo jemu a i přesto má péči o to nějakým způsobem změnit, tak ukazuje nějaký objektivní přístup k tomu. Ta druhá věc je, a na to už tady jsme reagovali, sami banujete a vadí vám, že někdo by blokoval vaše názory, to už jsem vysvětlil, to už se k tomu vracet nebudu. Poslední, a to by tady také mělo zaznít, argument je, že to je soukromý prostor a že když se nám to nelíbí, tak tam nemusíme chodit. Tady já vždycky argumentuji tím, že soukromý prostor je i hospoda. A také ten hospodský tam musí dodržovat spoustu pravidel. Ne my tam v té hospodě, jako my na tom Facebooku, ale ten samotný hospodský. Stejně tak jako si Facebook, Twitter a podobně nemůže za mě, podle mě, si dovolit jen tak jako mazat ty příspěvky, pokud neporuší zákon, vždycky říkáme, jo, ale já to považuji za automatický. Tak hospodský si nemůže dovolit otevřít hospodu, kde by se třeba kouřilo. A taky by třeba s tím všichni souhlasili, kteří by tam byli, protože prostě takový je zákon. Musí mít oddělenou kuchyň a tak dále, toalety pro zaměstnance, pro klienty, prostě dodržuje desítky různých pravidel. A taky je to soukromý prostor a taky tam nemusíte chodit. Platí-li tohleto obecně, tak to musí platit pro všechny. Není možný prostě, aby nadnárodní společnosti měly nějakou větší ochranu a ty místní podnikatele my budeme tady honit jak nadmutý kozy. Ty musí dodržovat pravidla, ale tady, protože není koho dohnat, tak vždycky ten argument je, no vy to možná schválíte ten návrh někdy, ale kdo to bude dodržovat? Kdo bude dodržovat pravidla v malé České republice, která je pro ty sociální sítě pod nějakým prahem pozornosti, kterou oni mají. Takže já s tímhle s tím, prosím pěkně, proto nesouhlasím, prostě i ty sociální sítě, byť oni sami o sobě říkají, že nejsou média, to znamená, že tam se člověk nemůže dovolat nějakého třeba opravy, omluvit, jako kdyby do média zavolal šéfredaktorovi nebo vydavateli, tak v té chvíli oni fungují podle jiných pravidel, ale prostě není možné za mě, aby tam v takové míře jako teď tam fungovaly ty cenzurní zásahy. Vymlouvají se na to, že to je soukromý prostor, protože soukromý prostor, jak jsem řekl, a těch příkladů tady určitě celý den budete mít spoustu. Soukromý prostor, soukromé podnikání je spousta a všichni musí všude dodržovat nějaká svoje pravidla. Nikdo se s těma soukromýma podnikatelema a podnikatelema obecně nebaví. Jo, nikdo jim nedá takovou možnost. Tady ještě poslední věta, tady je fakt paradox, že ti největší zastánci různých regulací a progresivistických návrhů ve vztahu k různým podnikatelům, tak jsou zároveň těmi, kteří jsou největšími obhájci toho, aby se tohleto nedělo, protože je to přece ten soukromý prostor a ten je nedotknutelný. Tak to mě přišlo takové jakoby kontrastní, zajímavý a nekonzistentní. Já si myslím, že politik by měl být konzistentní. Když prostě někdo permanentně chce sledovat, kdo kde bydlí, kolik má bytů, jak podniká a tak dále. Ale zároveň u těch sociálních sítí řekne, hele, to je soukromý prostor, když vám to nelíbí, jak tam nechoďte, když to nechcete dodržovat ta pravidla, nebo se nedivte, tak to mně přijde, že to konzistentní prostě není. Tolik za mě ve stručnosti, omlouvám se, že jsem tam vás takhle tady přerušil, narušil, děkuju za pozornost a jsem rád, že jsme se tady takhle mohli sejít. Myslím si, že i ta debata sama o sobě bez legislativních úprav je užitečná, aby se o tom mluvilo v tom veřejném prostoru. Děkuju. Já děkuji panu Nacherovi za příspěvek, za vstup do debaty a hlavně za záštitu a za spolupořádání, které nám zde umožnil. A protože nás opravdu tlačí čas, tak my teď právě rychle přestoupíme k těm věcem, kterými to pan Nacher ukončil, a to konkrétně k legislativě. A já dám slovo
poslednímu řečníkovi tady u pultíku Radku Suchému, advokátovi, který dá se říct, že spolupracuje s naší společností a vlastně vede u nás legislativní tým právníků. A ten bude mluvit právě o tom, o těch legislativních opatřeních. Dobrý den, dámy a pánové, děkuji za slovo. Především mi dovolte, abych poděkoval organizátorům za pozvání na tento zajímavý seminář a vůbec za jeho organizaci. Jsem přesvědčen, že toto téma je v dnešní době více než aktuální a počin je to v skutku odvážný. Jsem si vědom, že označení mého příspěvku jako právní aspekty regulace sociálních sítí je poněkud nepřesné a v mnoha ohledech zavádějící. Komplexní úprava regulace sociálních sítí totiž prakticky neexistuje. A rozhodně zároveň lze s úspěchem polemizovat o tom, co má být onou regulací, co vše je možné vlastně považovat za sociální sítě, zda je vůbec nějaká regulace nutná a pokud ano, co má být a vlastně regulováno. Jak vidíte, v jedné větě mnoho otázek a málo odpovědí, proto považujte prosím můj příspěvek jako podnět či položení otázek a námětů do základu pro diskuzi o možných legislativních změnách v oblasti obrany a ochrany především svobody slova na sociálních sítích. Téma samozřejmě vyžaduje hlubší analýzy a právní rozbory, které však sotva dnes mohu prezentovat na tomto fóru. Rád bych podotknul, že v této věci utváříme skupinu právníků z různých odvětví právní praxe, kteří se těmito otázkami chtějí pro futuro intenzivně zabývat. Pro tuto chvíli bych chtěl za spolupráci poděkovat zejména dvěma, a sice advokátce doktorce Monice Čítkové a právníkovi a publicistovi doktoru Tomáši Břicháčkovi. Nyní k věci zprvu obecněji. Jak již bylo řečeno, aktuálním tématem v současnosti pod vlivem společenských změn je stále sílící tlak na regulaci a omezování svobody slova a projevu. V této souvislosti roste stále větší podíl a vliv sociálních platform, jako je Facebook, Twitter či YouTube, na naši společnost a vývoj v ní. Uvedení provozovatele disponují prostředky, které jsou sto zasáhnout do veřejné diskuze o nejzásadnějších tématech společenského, politického a kulturního vývoje. Přitom se mnohdy jedná ve většině o provozovatele se sídlem mimo území České republiky, nepodléhající v podstatě žádné zásadní regulaci, nepodléhající pravidlům na dodržení plurality, svobody projevu, omezení vlivu zájmových skupin a podobně. Existuje několik typizovaných způsobů ovlivňování a zásahu provozovatelů sociálních platform do svobodné diskuze či prezentace názorů, od odstraňování příspěvků či účtu na sociálních sítích až po ekonomickou nátlakovou metodu, například odmítnutím inzertních kampaní a podobně. Celou situaci na sociálních platformách zdůvodňující potřebu právní regulace dle mého názoru trefně popsala blogerka a politička zde přítomná Natálie Vachatová. Budu ji citovat. Omezování svobody projevu, zneužívání prakticky monopolního postavení pro šíření informací ovlivňující politickou soutěž, stále agresivnější prosazování jedněch názorů a umlčování jiných a vytěžování policejních složek kontrolou sociálních sítí nás přivádí k potřebě ochrany našich ústavních práv na svobodu projevu formou změny legislativy se zaměřením na podmínky podnikání subjektů poskytujících služby společenských sítí nebo komunitních sítí pro uživatele na českém území. Záměrem naší iniciativy, které se tady účastním, je tedy vytvořit takové legislativní prostředí, kde bude být za cenu represe chráněna svoboda slova, svoboda projevu, chceme dosáhnout eliminace názorové diskriminace pod záminkou boje s nenávistí. Tedy chceme se vydat přesně opačnou cestou, než kterou se nyní vydávají vlivné státy Evropské unie. A ta čas nestrácí. V rámci velmi akcentovaného boje proti dezinformacím, které otevřela komise sdělením tzv. Boj proti dezinformacím na internetu Evropský přístup již v dubnu 2018, byla už vytvořena dvě vrcholná opatření. Tehdy to byl kodex zásad boje proti dezinformacím, který z pobudu komise v říjnu 2018 podepsaly velké internetové společnosti, včetně Google, Twitteru a Facebooku. Další signatáři se připojili později. A pak to byl akční plán proti dezinformacím, který v prosinci 2018 předložila společně komise a vysoká představitelka Mogheriniová. Současné legislativy o těch hovořil legislativní počiny o těch hovořil Vlastimil Veselý. Jedná se ovšem přesně o ty počiny, které naopak pod záminkou prosazování politické korektnosti a pod záminkou tzv. Boje s nenávistí směřujícího k potlačování jednoho ze základních lidských práv, a to je svoboda slova, svoboda projevu a ve svém důsledku svoboda myšlení. Základy pro ochranu svobody slova jsou v českém právním řádu již obsaženy a mají své zakotvení v ústavních předpisech, mezinárodních smlouvách a podobně. Co se týče ústavního zakotvení, máme samozřejmě toto učiněno v listině základních práv a svobod v článku 17, který jasně říká, že svoboda projevu a právo na informace jsou zaručeny. Každý má právo vyjadřovat své názory slovem, písmem, tiskem, obrazem nebo jiným způsobem, jakož i svobodně vyhledávat, přijímat a rozšiřovat údaje a informace bez ohledu na hranice státu, a cenzura je nepřípustná.
přičemž svobodu projevu lze omezovat pouze zákonem. Zhodně taky chráněna svoboda slova a projevu na úrovni mezinárodní, ať už se jedná o normy mezinárodního práva a evropského práva, ve Všeobecné deklaraci lidských práv, úmluvy o ochraně lidských práv a svobod, listině základních práv Evropské unie a podobně. Pokud hovoříme o projevu, svobodě projevu je na místě se zamyslet, co tento poměrně vágní pojem zahrnuje. Lze ji samozřejmě chápat jako jakýsi projev vůle, jednání, ale v onom smyslu ústavně právním je tento pojem třeba vykládat poněkud restriktivněji. Mezinárodní pakt o občanských a politických právech zahrnuje pod svobodu projevu svobodu vyhledávat, přijímat a rozšiřovat informace a myšlenky všeho druhu bez ohledu na hranice, ať ústně, písemně nebo tiskem prostřednictvím umění nebo jakýmkoliv jinými prostředky podle vlastní volby. A já dodávám i na sociálních platformách, jako je Facebook, Google, Twitter a podobně. Omezit svobodu projevu lze, jak jsem již konstatoval, toliko zákonem. V tomto ohledu jsem přesvědčen, že náš právní řád obsahuje řadu předpisů, které z důvodu akceptovatelných svobodu slova omezují. Zákonná úprava definuje limity svobody slova a projevu v následujících oblastech. Ochrana osobnosti v předpisech občanského práva, ochrana dle práva autorského, utajované informace, trestní a přestupkové právo, kde lze samozřejmě diskutovat o některých sporných ustanoveních o verbálních deliktech. Opodstatněnost mají zcela jistě skutkové podstaty trestných činů, jako například popírání, zpochybňování, schvalování a ospravedlňování genocidy a podobně. Sporná je potom regulace televizního a rozhlasového vysílání v zájmu regulace tzv. Mravnosti či regulace v prostředí reklamy. Jakékoliv zásahy do svobody projevu a slova, například právě i provozovateli sociálních platform, a to zejména těmi, kteří mají nebývalý dopad na sociální, kulturní a politické prostředí, ve kterém žijeme a které spolu vytváří, z jiných důvodů, než jsem přednesl, nemohou být akceptovatelné, zvláště jestliže jsou zneužívány k prosazování jednoho politického či jakéhokoliv jiného názoru a k potírání názoru odlišného. Připouštíme pak totiž skutečnost, že do rukou provozovatelů sociálních platform vkládáme nebezpečný nástroj, který umožňuje jedny postoje povyšovat na jediné správné a pravdivé, zatímco druhé potlačovat, co by špatné a závadné. Připouštíme tím tak ve svém důsledku eliminace ideových odpůrců z veřejné diskuze, a to zvláště za situace, prochází-li společnost turbulentnějšími časy či krizovými obdobími, jako byla například migrace nebo covidová pandemie. Jsem názoru, že právě v tomto ohledu je právní regulace nutná, právní regulace, která by zcela dokázala eliminovat snahy takto zasahovat do svobod demokratického společenství. Samostatná právní úprava podnikání a provozování sociálních sítí, která by novelou zavedla možnost zasahování do svobody slova projevu v našem právním řádu, zcela chybí. Za současné situace tak provozovatel sociální sítě nejen může vracet příspěvky dle své úvahy, v některých případech, pokud porušují výše uvedená práva, tedy zákonem stanovené limity svobody slova a projevu, dokonce musí. Odpovědnost za taková situace nastala je ovšem výlučně na něm. Samotným problémem je, že zcela v našem právním řádu absentuje definice sociální sítě, výjima některých vymezení v rámci rozhodovací praxe soudu nebo činnosti ústavního soudu, například nález Římská 3 US 3844/13 a podobně. Ne jinak je tomu s ostatními legálními definicemi, které by bylo lze uvažovat ve vztahu k legislativním změnám za účelem ochrany svobody slova. Jediným ucelenějším právním předpisem věnujícím se podnikání na platformách, které označujeme technicky za sociální sítě, zákon 480/2004 sbírky o některých službách informačních společností, který je implementací směrnice Evropského parlamentu a Rady. Zde je z části upravena odpovědnost provozovatelů služeb informačních společností, což jsou například provozovatelé jakékoliv elektronické sítě, za obsah informací uložených na žádost uživatele. Uvedený předpis však nijak nereguluje možnost zákazu či postihu provozovatele sociální sítě úmyslně stížit či zmařit svobodnou veřejnou diskuzi o důležitých otázkách veřejného zájmu. Tato možnost prostě není dána a nebylo ani legislativcem při implementaci této normy nikterak uvažováno. Záměrem naší iniciativy případných legislativních změn je, aby mohl být prosazen požadavek limitující či eliminující právo provozovatele sociální sítě na vymazání příspěvku anebo vyloučení právnické či fyzické osoby z účasti na sociální síti. Za druhé, aby bylo možné uložit sankci za porušení povinnosti provozovatele sociálních sítí. A za třetí, podřídit regulaci provozovatele sociální sítě české jurisdikci podmíněním podnikání na území České republiky, jako například zahraniční osoby v obdobných oblastech, jako jsou loterie, hazardní hry a podobně. Pokud jsme již někde aktivně prosazovali v diskuzích takovéto změny a požadavky, obvykle narážím na opakované výtky a obranu proti zavedení takové regulace.
Oprostím se nyní od politických proklamací o boji s nenávistí a nutnosti prosazování politické korektnosti. Především totiž narážíme na spory ohledně definice toho, co je vlastně sociální síť. Budu poměrně přízemní, ale jsem ochoten akceptovat definici Wikipedie, dle které sociální síť, společenská síť nebo komunitní síť je služba na internetu, která registrovaným členům umožňuje si vytvářet osobní či firemní, veřejný či částečně veřejný profil, komunikovat spolu, sdílet informace, fotografie, videa, provozovat či další aktivity. Někdy se za sociální sítě považují i internetová diskuzní fóra, kde si uživatelé vyměňují názory a poznatky na vybraná témata. Komunikace mezi uživateli sociálních sítí může probíhat buď soukromně, mezi dvěma uživateli nebo hromadně mezi uživatelem a skupinou s ním propojených dalších uživatelů, tolik citace. Dovedu si představit, že obdobná legální definice by mohla být i při dobré vůli inkorporována do dotčených právních předpisů. Domnívám se, že pro další právní regulaci je to požadavek žádoucí. Dále, jak zdůrazňují někteří kolegové, konkrétně pan doktor Tomáš Sokol, provozovatel sociálních sítí v podstatě realizuje pouze své vlastnické právo. Snahou o regulaci je třeba vypořádat především tyto postuláty. Podle článku 1 dodatkového protokolu k úmluvě o ochraně lidských práv a základních svobod, takto mezinárodní smlouvy, kterou jsme ratifikovali v roce 1992, platí, že každá fyzická nebo právnická osoba má právo pokojně užívat svůj majetek. Nikdo nemůže být zbaven svého majetku s výjimkou veřejného zájmu a za podmínek, které stanoví zákon a obecné zásady mezinárodního práva. Podobnou úpravu má i v článku 12 Listina základních práv a svobod, což je ústavní předpis ČR, a podle jeho odstavce 4 vyvlastnění nebo nucené omezení vlastnického práva je možné ve veřejném zájmu, a to na základě zákona a za náhradu. Jakékoliv zásahy do těchto práv, jak uvažují někteří kolegové, a to i v podobě povinnosti nezasahovat do obsahu například diskuzí na sociální platformě, považují tito kolegové za nepřípustný. Já s tím ale nesouhlasím. Případná regulace by totiž dle mého názoru měla primárně zohlednit, zdůrazňuji, analogicky princip proporcionality. To znamená, musí být kladen důraz na to, zda při kolizi konkrétních práv je třeba to či ono právo chránit intenzivněji. Jsem přesvědčen, že toto vyžaduje zásadní diskuzi, a osobně jsem toho názoru, že svoboda slova ve světle současných snah je ohrozit, vyžaduje ochranu i na úkor vlastníků sociálních sítí. Druhým argumentem proti případné regulaci je, jak jinak, evropská legislativa a především ochrana přeshraničního poskytování služeb. Ačkoliv se to týká jiné oblasti, naše soudy nyní řeší například dopad názoru Soudního dvora Evropské unie. A sice ministerstvo obchodu odnímalo licence provozovatelům heren zpravidla poté, co samosprávy vyhláškami začaly regulovat hazard na území města a obcí. Společnost Bonrovin loni našla zastání u Soudního dvora Evropské unie, kam se s předběžnou otázkou obrátil Nejvyšší správní soud. Pokud nyní firma uspěje v novém řízení u městského soudu v Praze, teoreticky může získat dokonce náhradu ušlého zisku. Věc se týkala konkrétní herny v Děčíně, musela skončit kvůli vyhlášce, která hazard nadále umožnila v některých částech města. Provozovatel tvrdí, že služby herny využívali také lidé z jiných států EU. Městský soudce ale původně nezabýval s tím, zda vyhláška v souladu s unijním právem, což by měl nyní napravit. Zkráceně řečeno, soud odůvodnil zastání se provozovatelů hazardu tím, že vyhláškou vytvořené překážky volného pohybu služby, která spočívá v umožnění hrát tyto hry, musí být v souladu s podmínky práva EU, to znamená, musí být zohledněn požadavek volný pohyb služeb v zásadě neomezovat. To ale dle mého názoru ne zcela koresponduje s tím, jak by opět mělo požívat ochrany práva svobodného projevu. Nicméně jde o argumenty, se kterými se bude nutné třeba rovněž vypořádat. Úvahou de lege ferenda se pak nabízí různé alternativy možných legislativních postupů či změn na ochranu svobody slova na sociálních sítích. Za prvé, zcela nová právní úprava, která však vyžaduje delšího času a s ohledem na rychlost legislativního procesu není s to efektivně reagovat na aktuální neúnosnou situaci. Za druhé, novela již zmíněného zákona 480/2004 sbírky. A zmíním i novelu trestního zákoníku, zákona odpovědnosti za přestupky, která je dnes tuším ve druhém čtení v Poslanecké sněmovně parlamentu. Osobně jsem zastáncem represe za omezování svobody projevu na sociálních sítích, důvody jsem již vyjevil dostatečně. Pokud bychom měli uvažovat o možných změnách, na kterých by musela panovat širší shoda, tak předmětem nové právní úpravy by bylo především upravit podmínky provozování a definice provozovatele sociálních sítí. Inspirací může být zde zákon o hazardních hrách, dle kterého může provozovatel na území hazardní hry, myšleno i na sociálních sítích internetu, být právnická osoba, která má například sídlo v České republice, určitou organizační strukturu, zřízenou dozorčí radu, vlastní zdroje v minimální výši 2 miliony eur, průhledný a nezávadný původ zdrojů, průhlednou vlastnickou strukturu a tak dále. Vymezit a definovat sankce za porušení předpisů o ochraně svobody slova a projevu na sociálních sítích,
Nabízí se jak možnost správních sankcí, tak i zmíněná trestně právní represe. To je druhý bod, který bychom chtěli inkorporovat do právního řádu. Vzhledem ke snaze omezit názorové oponenty i likvidaci provozovatelů některých médií, například neinzerováním na webových stránkách určitých médií a podobně, což by byl samostatný předmět přednášky, vyžaduje to samozřejmě ucelenější potom legislativní zásah. To jsou tedy základní tedy tři body, podobně navazují vlastně na to, co tady říkal vlastně Mile Veselý. Dámy a pánové, svůj příspěvek chci zakončit optimisticky a sice vírou, že nikomu z nás není lhostejný stav naší společnosti, kterému rozhodně omezování svobody slova a projevu nad rámec zákonných limitů a ať již z jakýchkoliv důvodů nepřidá. Nesmíme připustit, aby nám jakákoliv autorita diktovala, co smíme říkat, co ne, nakonec i co si máme myslet a co nikoli. Zastávám totiž názor, že nikdo nemá právo na to nebýt urážen. Každému ale musí být zachováno právo se proti tomu bránit. Děkuji za pozornost.